Dobrý den, přátelé, tak zase jeden příklad toho. Dívejte se, jaká je to krása tady. Tady se podařilo několika kytkám, mákům a jiným modrým krásám ubránit se monokultuře, jo, kterou tady borci zaseli. Ale já mám chci říct něco o tom, nazdar, tamhle, co se děje v tom lese, jo. Slyšíte ten randál? OK, tak pokračuju na audio, jo. Přátelé, to, co slyšíte, je syntéza věků, jo. Na jedné straně tady krásně pískají ptáčkové v lese. To je jedno, kde to je třeba v Evropě. Tohle to konkrétně za Norimberkem, blízko města Altdorf. Stará ves tady, že jo. A krásný les, jo. Krásný takový mítiny, na nich jsem tam třeba i docela krásný domky, jo. Farmičky takový malý nebo zahradnictví. A k tomu hydra tisícihlavá, stotisícihlavá příšera hydra. Protože tady je poblíž dálniční kříž, se setkávají se tady dvě dálnice. Jedna, která to mastí na Prahu, jo, A6, že jo, Nürnberg, Praha. A druhá, to je jedno, odkud prostě to křižuje. To je z dola nahoru asi, z jihu na sever. A tohleto neustálý hučení ty příšery, která 24 hodin denně řve. A tady dokonce jako se položila na velkém mostě přes tyhle ty krásné louky, potůčky, údolí, mechy, kmeny stromů. Jo. Tomu úplně jaksi bere tu duši, jo. Tu duši toho místa. Ta duše tady ještě jako snad je. Jo. Ale už ji nikdo nemůže vnímat tak, jak by ji mohl vnímat, kdyby tady nebyl ten řev těch motorů, těch příšer, které sežírají prostě duši země a v podstatě symbolicky sežírají ve spalovacích motorech taky tím, že spalujou prostě tělo země, které bylo po miliony let prostě tlelo, lehlo si, že jo, stromy, rostliny, zelený, že jo, lehly si po té, co vykonali svou osudovou práci růstu, jo, před miliony let, proměňovali prostě atmosféru tak, aby potom mohli přijít bytosti, které dýchají kyslík, že jo, potom si lehly a usnuli a zetleli a potom přišel člověk moderní, s vytřeštěným výrazem, prostě úplně odbržděný a navrhnul si motory, aby mohl jezdit sem tam a převážet nesmyslný, často zbytečný, často škodlivý věci z jednoho bodu do druhého. Aby se taky sám mohl řídit z jednoho bodu do druhého, protože je vykořeněný, jo, a neví, co už je domov. Jo. Což částečně samozřejmě platí i pro mě, jednoho z posledních básníků v exilu, jo, který tedy hledal vysvětlení pro tyhle ty strašné pocity vykořenosti, které ho postihly již doma v Česku. Jo. No dobře, no. Takže to vidíte a slyšíte. Je strašné. Nejsou lidi poblíž, kteří třeba mají hezkou farmičku nějakou a chtějí tam jako být alternativní, moderní a dělají tam, pěstujou tam koření, že jo, prodávají, mají takový malý výstavky, mají to popsané a na jedné té louce tam stojí, že tady se bude cvičit yoga, jo, anebo qigong, jo. Tohle v tom řevu, jo. Prostě, kdy vím, že duše země, jo. Pokud se člověk podívá do hlubokých
pramenů jako moudrosti, jo. Filozofů, který ještě psali v době, kdy snad nebyly ani auta, jo. A chodili tiše tou přírodou a byli blízko ještě do romantiky, v níž se duše citlivých lidí, že jo, otevřela té kráse přírody, její duši. Tak ti to moudří, no, nedokazují, že jo, ale odhalují a poukazují na tu hlubokou prožitelnou skutečnost, že duše přírody k nám mluví, když jsme otevření pozorní, více ve své podstatě, jakoby ve své vlastní kvalitě, v tónech, než v obrazech, které vnímají naše oči. Jo? Protože ty naše oči už jsou pro velkou většinu lidí tak jaksi zlinkovaný, tak jaksi zasoustředěný na to orientování se v třídimenzionálním prostoru, jo? Kterým samozřejmě duše nebytuje takovým způsobem, nevyskytuje se takovým způsobem jako tělo. Jo. Tělo samozřejmě se vyskytuje a hmota všech těch stromů a tak dále, těch větví a i toho mostu tady strašného, těch aut. V třídimenzionální realitě. Jo. Duše samozřejmě, jak člověka, tak živí přírody, kde je. Že jo. Ptáme se, když rozřežeme ten lidský mozek na atomy, nenajdeme žádnou duši. Najdeme jenom natrium, kalcium, akční potenciály, synapse, nervů, že jo, na nich se pohybuje nějaký serotonin a dopamin a jiní neurotransmitery. Ale není tam žádný zpěv ptáčku. Není tam ani tady ten řev toho strašného mostu tady. Jo. Kde to je? No samozřejmě, že to někde je, jo, a samozřejmě se to bude asi přetínat a rozprostírat také tam, kde je to naše tělo, ne? Ale je rozhodně v nějaké jiné kvalitě, že jo, nějaké možná jiné dimenzi, kterou dokážeme si uvědomit, že jo. Teď je tak přírodo, její duše se rozprostírá. Individuality, tak jako jsme my individu a nedělitelní jedinci, ty stromy tady, když se člověk na ně podívá a když má teda duši otevřenou, tak vidí, jak je to propojené všechno. Ale v každém případě pro velkou většinou lidí je to lidské oko, tak prostě soustředění na to odhadovat, měřit, orientovat se, chránit se proti nebezpečí, že jo, speciálně při té dopravě, kdy ty lidi už opravdu, to je válka prostě, to je válečné oko, jo, které prostě na té dálnice řítí, aby něco prodalo někomu, jo, nebo aby někam dojelo a tam se prostě připoutalo k počítači a zase dělalo nějaký obchody nebo něco prostě zanášelo do nějakých to, nebo aby to do nějakých kolonek, anebo aby to tělo dovezlo do fabriky, kde prostě zase budou ty ruce prostě se klást na ty různý přístroje, které budou vyrábět další stroje, jo. Takže to oko prostě už je zotročený tou vůlí k moci, která chce vyhrát, jo. Zatímco to ucho, jo, si to uvědomíme, když posloucháme tu muziku, že jo, buď ho točíme a roztříštíme nějakým tím randálem, anebo nás to unese do krásných hlubin nějakého snění. Jo. Takže i v té přírodě, když člověk zavře oči a poslouchá, tak k němu ta příroda opravdu mluví v šumění větru, ve zpěvu ptáčku, v šumění potůčku, jo. A tak dále, v zvučení včelek. Jo. A když to teda všechno je přeplácnutý a zaflastrovaný a proflastrovaný tímhle tím strašným duněním těch kol, jo, na té dálnici a vrčením těch motorů,
tak samozřejmě tahle ta duše je jakoby znásilňovaná. Ta duše té přírody je vyloženě, prožívám to jako znásilnění, jako kdyby, krásný to bylo. Jsem teda v životě neprožil tohleto, ten moment, co jsem prožil, kdy nade mnou půl metru prolítly dva dravci, teď akorát, nemám tu ducha přítomnost, abych vám to vyfotil, dva nějaký krahujci nebo sokolové, v každém případě měli rozpětí křídel, určitě jak jsem je viděl hned, takových 70 cm. Už se měřím. Taky jsem ty ani prostě rozpětí křídel, který prostě bylo něco menší, než kdybych já rozpřáhl ty ruce. A projítli tak těsně ode mnou. Byl to pár, protože se tam trošku zařádili, potom zatočili se v kruhu nad tou loukou a letěli dál. Jo. Nádhera. Jako pohlazení, dokonce jsem cítil i závan křídel. Což je možný zase zamyslet nad tím, jak se příroda projevuje její duše v dotyku našeho těla. Jo. Závan křídel, závan větru, samozřejmě když zavřu oči, tak samozřejmě taky, že mě to příroda tím takto mluví její duše. Jo. Ponoření se do toho potůčku, do kterého se chystám. Jo. Vůně, že jo, to je vlastně vůně, vlastně dotek, že jo, molekul na nose, že jo, na receptorech těch, ty sliznice nosní, že jo. No dobře, no, a když je to všechno zaflastrovaný, speciálně to slyšení, tím řevem těch motorů, tak to prožívám jako, když se chystal políbit nějakou dívku, kterou opravdu miluji, a v tom mě prostě krkem projela nějaká rozhavená tyč a začala takhle jako jezdit sem tam, tak to prožívám, jakoby prostě to je ten kanál, jo, který je tam rozeřvaný a prořezává tady tu krajinu, jakoby prostě neustále zraňoval tu duši té přírody, jo, která je samozřejmě obrovská, a která to nějak dokáže kompenzovat, ale nemůže sdělit mi potom takový ty hluboký svoje city a obrazy, nemůže mi poskytnout takový vize, který bych získal, kdybych v tichu té přírody mohl cvičit to svoje magický qigong a spojit se s její loukou a s její stromem a dřevem kolem, že jo, vůní, a potom bych si zameditoval a prostě bych byl spojen s tou obrovskou duší té přírody, by ta moje malá duše by se rozprostřela do ní. To v takovémhle případě není možný, protože neustále mě to tam protahuje tu železnou rozhavenou tyč mozkem, jo, nebo hrdlem, jo. To je ten řev, jak bych to metaforicky přirovnal tomu, jak to působí na to moje ucho, jo. Takže přátelé. A viděl jsem tady jednu vílu, bylo 6 hodin, jo, takovou moderní blondětou, běžela tím lesem 6 hodin ráno, bylo v půl sedmi. A se sluchátkama na uších, jo, si dávala prostě do těla nějaký ty, kdo ví, jaký rytmy. Tak ani už se neodvažovala prostě poslouchat tu přírodu samotnou, jo. No jo, tak jo. Tak vám ještě zahraju, abych to trošku tady zaléčil tu přírodu. Zahraju přírodě teda. Thank you.
Ha ha ha.